Na letiště v Bochoři u Přerova se dočasně vrátil vrtulníkový provoz. Stroje i své zázemí tam z pardubického letiště přesunulo Centrum leteckého výcviku státního podniku LOM Praha. Detaily přidají kolegové z ostravského studia, kde je Jana Fabiánová. Jano, zdravím tě, přeju pěkné dopoledne. Na jak dlouho se vrtulníky i výcvik pilotů přemístil? Dobré dopoledne. V Přerově zůstanou do půlky května a trénovat tam budou armádní piloti i studenti Univerzity obrany. Přímo na letišti je teď Petra Klimková. Petro, proč se výcvik pilotů přesunul do Přerova? Hezké dopoledne. Tím hlavním důvodem a vlastně jediným důvodem je tříměsíční výluka na letišti v Pardubicích, kde má Centrum leteckého výcviku svou základnu. Letiště je uzavřené pro veškerý letecký provoz, protože se tam opravuje přistávací i vzletová dráha. Sem do Přerova přesunulo Centrum leteckého výcviku zatím dva větší vrtulníky, dopravní vrtulníky MI-17 a také 6 menších strojů Enstrom 400. 80. Další leteckou techniku jako letouny L-139 Albatros nebo Z-142 se přesunuli na leteckou vojenskou základnu do Čáslavy. Díky přesunu sem na bochořské letiště může Centrum leteckého výcviku pokračovat v praktické výuce studentů Univerzity obrany Brno, kterých bude celkem asi 50, a přerušit také nemuselo výcvik pilotů vzdušných sil armády České republiky. Letiště v Bochoři bylo skoro 2 dekády armádní vrtulníkovou základnou. V září 2013 se stroje přesunuly do náměště nad Oslavou. Jak návrat vrtulníků, byť je dočasný, vnímají obyvatelé okolních vesnic? Vnímají to různě, soudě alespoň podle reakcí zástupců vesnic. Kdo ten vrtulníkový provoz vidí jako problém, jsou obyvatelé Henčlova, to je místní část Přerova, kde lidé zhruba před 2 lety petici bojovali proti provozu vírníků, které se tady na bochořském letišti vyrábějí i testují. Bojovali proti tomu ale marně. Podle předsedy komise místní části Henčlova Petra Lagy se s návratem vrtulníků, i když je jen dočasný, provoz hlučnost jen zvýšila. Žádný problém v tom naopak nevidí starosta Bochoře, který tvrdí, že obyvatelé vesnice vědí, že bydlí vedle letiště, které tady bylo, je a zřejmě nadále i bude, on doufá, že bude, a tak jsou na to připraveni. Navíc to dočasné opatření, ten dočasný letový provoz tady bude trvat pouze do poloviny května. Přerovské letiště stojí od roku 1939, vojenská letadla ale na ploše startovala a přistávala už o dekádu dřív. Od roku 1946 přibyl pravidelný provoz. V roce 1995 se Přerov stává 33. základnou vrtulníkového letectva a byl jí víc než 18 let. Jak už zaznělo, v září 2013 odletěly vrtulníky z Přerova do své nové základny v náměšti nad Oslavou. Z vojenského přešlo letiště na civilní provoz, armáda ho ale dál využívá v některých případech k výcviku výsadkářů. Letiště patří státu, provozuje ho státní podnik LOM Praha. No a co všechno přesun vrtulníků z Pardubic k Přerovu obnášel, popíše ředitel Centra leteckého výcviku Jaroslav Špaček. Přeju dobrý den. Jak náročné bylo přesunout se a co všechno jste si museli z Pardubic vzít sebou? Dobrý den všem. Tak bylo to poněkud náročné, protože kromě vrtulníků jsme museli přesunout všechny svoje prostředky, to znamená palivo, zdroje elektrické energie a podobně. Samozřejmě jsme museli vybudovat zázemí pro piloty, takže i úprava nějakých místností, hangáru a podobně. Kromě toho zázemí pro lidi a pro stroje, museli jste ještě něco na bochořském letišti měnit? Bylo ještě něco potřeba uspůsobit? Tak jediné co, tak jsme se museli dohovořit s letištěm Přerov o směnách řídicích letového provozu, ale vzhledem k tomu, že letiště patří státnímu podniku LOM Praha, stejně jako CLV, která je jednou z jeho divizí, tak to bylo docela jednoduché. Takže vešli jste se do možností, do patřičného rozvrhu letiště? Ano, ano, spolupráce je tady velmi dobrá. Umožňuje vám místo cvičit vše tak, jako kdybyste byli v Pardubicích? Tak víceméně ano, protože probíhá hlavně výcvik vlastně pilotů, kteří přijdou brzy z univerzity.
a probíhá pokračovací výcvik již zkušenějších pilotů, takže jsme schopni lítat veškerý úkoly, které jsou za podmínek viditelnosti ve dne i v noci, včetně letů s brýlemi nočního vidění. Jediné, co v Přerově nejde, tak jsou lety podle přístrojů v mraku. Ozvali se lidé z okolí, někteří tedy bojí se hluku. Bude teď nad okolím hlučněji? Okolik? Tak určitě hlučněji bude, protože ty vrtulníky přece nějaký hluk působí, ale udělali jsme všechno pro to, aby jsme eliminovali ten hluk na ty nejbližší obce co nejvíc a snažíme se lítat prostě tak, aby jsme co nejméně limitovali. Měli jste i jiné možnosti, kam z vrtulníky jít. Kolik takových míst v Česku vlastně je? Kolik jich přichází v úvahu? Tak pro nás de facto tím, že letadla jsou v Čáslavi na vojenském letišti, tak pro nás byla volba letiště Přerov jako toho, že vlastně součástí našeho mateřského státního podniku LOM Praha, tak ta volba byla víceméně jasná. Takže jste nezvažovali žádné další místo, nebo přicházelo by v úvahu ještě něco jiného? Určitě by možná přicházelo, ale prostě ten Přerov je pro nás nejjednodušší, protože tu už zázemí máme a v podstatě je to i nejlacinější způsob, jak vlastně ten výcvik zabezpečit. Rozumím a děkuji za rozhovor. Hezký den. Díky taky, pěkný den. O letišti v Přerově se vloni spekulovalo jako o místě, kde by mohla vzniknout základna NATO. Nakonec ho ale bude v budoucnu znovu využívat česká armáda. Za 3 roky by se mělo stát základnou pro výcvik velkých bojových dronů.